Tak, já jsem si teďka všechno rozbalil a nevím, jak si to sestavit. Takže možná pro mě kluci něco natočili. Koupil jsem si švihadlo spolu s online plánem a přístupem do Facebook skupiny, tak si zkusím naskenovat QR kód, kde třeba budou nějaké videa, jak si třeba katanu sestavit. Takže si vezmu telefon a naskenuju si QR kód. A to mě odkáže na výukový plán, kde je plno videí, které ti pomůžou sestavit švihadlo, naučit tě skákat, prostě všechno. Takže první věc, kterou uděláš, je, že si rozbalíš balení a naskenuješ si QR kód, kde budou videa, které tě naučí skákat a sestaví ti švihadlo. Dále je tady lísteček, nezapomeň se přihlásit do uzavřené Facebook skupiny, více v e-mailu objednávky. To znamená, že chci, ať si najdeš e-mail od Švihy a tam je podrobný popis, jak se dostaneš do uzavřené Facebook skupiny. Podotýkám, že tam je taky heslo k přístupu, ať se do skupiny nedostanou obyčejní lidé, ale pouze majitelé katanáru. Tak a mi teď nezbývá nic jiného, než se podívat na videa, co pro mě Švihy vytvořilo, sestavit si švihadlo a začít konečně švihat. Nikdy v tom nejsi sám, Švihákovi. Čau.